To je ještě kilometrů. Ještě to je 417 kilometrů. Jak to může být? Ale už si ujel 117 kilometrů. Takže jsi zase nevěděl, kolik to je kilometrů z Marina di Venezia do Livorna? Tam by to ukazovalo 350 nebo 70. Aha. A nezačínalo čtyřkou. A čím to začínalo? Trojkou. Tak ani jedno to číslo, ani ten údaj nezačíná trojkou. Začíná to čtyřkou. Myslel, 4 hodiny a 47 minut cesta. No. A 417 kilometrů. Já myslím, že tam na sedmou tak bude. Do kolika? Na sedmou. Ne, tam nebudem na sedmou. Je půl sedmý. Máš před sebou 300 kilometrů. No tak jdem. Tak to abych na to šlápnul. No to jo, tak jdem. A odháknul ještě maringotku. No to nevím pak, kde budeme spát, ale pod čirákem. No. Ještě, že tady má ještě teplo v říjnu. Jo, tak já jdu. Tak jeď. Já na to šlapu. Tak lízátko Chupa Chup si vždycky zaručeně zvedne náladu. Jaký to máte? Yummy? Jo. Jo, je dobrý. A jaký je? Vanilkový? Žlutý, vanilkový. Přestaň! Nebo se rozteneš. My vypadáme pomačkaný. Tak přejížděli jsme z kempu Marina di Venezia v Benátsku. Vyráželi jsme někdy v 4:30 večer, protože ta cesta trvala prostě víc jak 5 hodin. Děti byly unavený, tak jsme zastavili a zastavili jsme vlastně Toskánsku. Teď zrovna stojíme ve vesnice San Miniato. Je 7 hodin ráno a vyrážíme zase dál. Zakempili jsme tady na odstavném parkovišti někdy v 10 hodin večer a Vašek si to šel ještě projít. Hlavně San Miniato, pokud si najdete ve vyhledávači, je to vlastně za Florencí, směr na Livorno. Je to vlastně vesnice, která je vyhlášena bílými lanýži. Je vyhlášené bílými lanýži a vínem. Je to tady naprosto nádherný, i večer jsme viděli ty pevnosti, je tady klášter, je tady nějaká vyhlídková věž, je tady prostě pevnost, vypadá to tady fakt nádherně, takže jestli někdy pojedete tímhletím směrem, určitě doporučuji se tady zastavit a podívat se, je to tady vyhlášená destinace. Tak do vloučky. Italové mají teda úplně hrozně rozsekaný silnice, i ty rychlostní,
To je velké zničení auta, doufám, že to všechno vydrží, i ten karavan to tu skáče. Ale vůbec ty silnice nejspíš neopravujou, nikde je není vidět, že by někdo něco někdy opravil. Ale tady se aspoň trošku snažili a opravili to tady. Dorazili jsme do kempu, kde budeme zůstávat. Kemp se jmenuje, omlouvám se, musím to fakt přečíst, protože to jinak nedám. Camping Village Le Hesperides a je to vlastně ve městě Bibona. Je to část Toskánska. Dorazili jsme, Vašek si sednul k pánovi do vozejčku a pán s ním vlastně odjel ukázat mu, kde jsou volná místa, abychom mohli zaparkovat a zakempit. Je to tady samý strom, trošku se nemůžeme vejít, tak se tady snad nějak vytočíme. Takovouhle krásnou skřínku máma nechce vzít. Takovouhle nádheru. Kdyby tam bylo to... Velká škoda. Velká škoda, mámo. Ale to je nádherná komodička, děti. Hele, to si vy... Chápu, že jsi vetešník, ale nemusíme brát domů všechno. Tak teda ne. První ráno v Camping Village Le Hesperides. Je to kemp, který má certifikát eko. Nacházíme se teďkon v Borovém háji. Ten kemp jako takový se nachází zhruba 60 km směrem na jih od Livorna. A jsme v části, která se jmenuje Toskánsko. Jsou tady nádherné několik desítek, možná stovek, nevím, let staré borovice. A to dělá tenhle ten kemp opravdu jedním z unikátů, který můžete navštívit. Trošičku nás tady zklamalo to, že karavany jsou tady na sebe strašně namačkané.
opravdu úplně každá část tohohle borovicového háje a každá část té přímořské části, kde najdete keře a různé tropické rostliny, je opravdu obsazená buď karavanem, nebo stanem, nebo obytným autem. Tak tohle je jedno z těch míst, o kterém jsem mluvila, kdy opravdu v každém křoví můžete prostě být. Tady se vejde zrovna stan, takže tady byl stan. Jestli se ptáte, jak se může karavan dostat do takového místa, které je právě teď za mnou, tak odpovídám, opravdu netuším. Možná jste si všimli, že u žádného z karavanů v kempu nestojí auto. Nejde to. U karavanu stát auto nesmí, můžete ho dát buď to přímo do kempu na odstavné parkoviště, kde platíte nějakých 4,50 euro, anebo si ho můžete postavit před kemp, tak jako jsme to udělali my, podél hlavní silnice a ta je vlastně přímo před kempem, takže když vyrazíte od karavanu, jste u něj asi tak za 5 minut. Hned vedle našeho kempu pokračuje borový háj vlastně dál a táhne se podél pobřeží téměř až k Čečíně, což je město, které je vzdálené asi 17 kilometrů. A když se podíváte nad nás, tak nad sebou máme borovicové deštníky. Vypadá to perfektně. Včera večer jsme měli docela krušno, protože v 17:30 jsme šli do umývárek
tak si Lucinka našlápla střep. Asi jste si všimli, že naše děti všade chodí buď to bosy, anebo s ponožkama. Tak bohužel se nám to po 4 letech poprvé vymstilo. Někdo tam rozbil skleničku, asi to špatně uklidil, takže Lucince se zapíchnul do nožičky střep. No a vůbec jsme nebyli schopni ho prostě vyndat. Takže jsme šli na recepci, tam byli hrozně ochotní, bohužel doktor v 6:30 v pátek večer už nebyl přítomný, takže nám domluvili v nemocnici vlastně doktora, který je pro turisty, a tam jsme teda na 8 hodinu měli jet. No naštěstí jsme teda se snažili vyndat ten střep znova a znova a asi za 30 minut se nám to teda podařilo, takže jsme do nemocnice jet nemuseli. Lucinka byla strašně statečná, vůbec neplakala. Hezky držela. Jsme rádi, že to dobře dopadlo a do nemocnice jsme nakonec nemuseli. Veď. Právě jsme přišli k dětským sprchám, aby jsme to pro vás natočili, jak to tady vypadá. A ptám se Vašíka, jestli tohle to, co tady stojí, dej to tam. Jestli to je náš kartáček, on už si ho strčil za záda, jo? Takže náš kartáček, ukaž mi ho. Náš kartáček tady spinkal celou noc, takže opět hledáme a nacházíme věci, které jsme někde nechali. Vidíš, Vašičku? Mm-hmm. Super. Já jsem ho tady nechal kvůli tomu, aby se to užil. Mhm, no tak to je super. Takže jsi to užil? Jo. Také. Tak jo, máme. Tady jsou záchody pro děti. A sprchy. A líbíš se to. Ukážeš nám ty sprchy, Venoušku? Pojď mi to ukázat, jak jsi tam sprchoval, jenom jako. Ukáž, tady jste se sprchovali s Lucinkou? Tady takhle, viď? To bylo dobrý. A záchody taky byly fajn? Ukáž. Je už na co. Tak, vyrážíme opět dál. Tady tom kempu končíme. Ještě nevíme, kam jedeme. A no, necháme to náhodě, necháme se vysilnout za nosem. Všechny cesty vedou do Říma. Thank you.